Ahoj, je tady další týden živě s Davidem. A s Kubou. O čem to dneska bude? Intel měl svoji vývojářskou konferenci, takže o novinkách Intelu především. A o čem ještě? No, bylo tam víc věcí. Takže Intel Developer Forum říkáš. Ano, IDF-ko, klasické IDF-ko, každý rok. San Francisco každý rok. Musím se přiznat, že letos jsem to skoro nezaznamenal, až ve chvíli, kdy jsem sám psal bleskovku a říkal jsem si, hele, to je vlastně IDF. A bylo tam něco opravdu novýho? Hele, on má vždycky Intel takový nějaký téma, který mu se to jako věnuje. Vždycky si tam pozveš nějaké partnerské firmy, které to ještě naboostují to téma. A tentokrát to bylo především o virtuální realitě. A to je opravdu nové téma. Mám pocit, že o tom téma, Intel mluví už roky. Ale třeba minule se zaměřoval na internet věcí a teďka to vlastně zase jako tu prioritu dal teda té virtuální realitě. Co to znamená v praxi? Počkej, on tomu říká speciálně ještě, on tomu neříká ani virtuální, ani rozšířená, ale myslím spojená realita nebo tak nějak. Protože Intel tvrdí, že budoucnost je v kombinaci virtuální a rozšířené reality. Asi, aby byl zajímavý, nebo já nevím. Tak prostě to pojal takhle ještě jako spojeně. Ano. No, a aby jako dostal toho, té své vize, tak připravil prototyp, jmenuje se Alloy. A je to klasika, zase taková ta přilbička, že jo, s těma brýlema, kterou si dáš na hlavu a můžeš se teda pohybovat v té virtuální realitě. Ale pozor, ona je to navíc teda ta rozšířená, takže tam je ještě snímač jakoby ruk a vůbec jako toho blízkého okolí. Takže když vlastně jsi ve virtuálním světě, dáš takhle před sebe ruce, že jo, tak tam vidíš svoje ruce, anebo když ti do toho někdo vstoupí, tak se ti vlastně namapuje do té virtuální reality. Ano, to je skvělé, jenže mám pocit, že podobné prototypy Intel představil, jak říkáš, na každém IDF-ku v rámci toho nějakého tématu, když to bylo IoT, no, tak tady měl prototypy Galileo Edison, teď vlastně taky novou stavebničku pro IoT. Mě by spíš zajímalo, jestli se tohle představí někdy v něco reálného, hmatatelného, komerčního, co si kupím v samočce. Takže Intel každý rok vyrobí nějaký prototyp, mě jako spotřebitel tady, naprosto k ničemu. Takže jo, Intel je především výrobce čipů, který potřebuje, aby existovaly tyhle zařízení a on do něj mohl dodávat svoje čipy. No. A to, že vyrábí nebo se angažuje v internetu s těmi svými stavebničkami, to je čistě zase jenom tato věc, že ti poskytuje různé stavebničky od toho Curieu malýho až přes Edisona, až teďka, co představil novýho toho Joula, který už má zase větší výkon a ještě zvládne nějaký senzory navíc. Tak už má asi 4 takové stavebničky, ty si můžeš dělat různé prototypy sám a až pak jako zjistí, že ti to funguje, tak zadáš Číňanům výrobu a od Intelu si objednáš, já nevím, 100 000 těch čipů. No, faktem a to, je, to je účel. No, bohužel ty stavebnice od Intelu moc nefungují, protože mám taky a už mě to fakt nebaví. To je druhá stránka věci, takže, ale prostě tímhletím směrem Intel jde. A úplně stejně to teďka vlastně pojmul i s tou virtuální realitou. On představil prototyp, který v příštím roce už oznámil, že ho uvolní jako open source, jako i ten hardware, ale budou moct výrobci na to základě toho dělat vlastní. Nicméně já budu přesto kousavý, poněvadž já jsem si tak jako vybavil v myšlenkách ty poslední IDFka za posledních 5 let, dejme tomu, a říkám, pokaždé je tam nějaký ten prototyp, Intel už v minulosti říkal, že bude rozpoznávat, co říkáme, že na to vyrobí čipy, no tak kde teda ty koncové produkty jsou. Pak řekl, že tohle se prosadí také nic, tohle se prosadí také on nic. On dělá pokusy, ale třeba, co se mu teďka jakž takž docela, no taky to není žádná masovka, ale už se to jako objevuje docela běžně, tak jsou ty jeho RealSense kamery, jo, který teda spolupracuje, já nevím, s Windows Hello a podobně, ale... No ale jsme u toho, ano, mně přijde, že jediná úspěšná otázka, jestli je to nějak empiricky měřitelné, jestli je úspěšná, ale úspěšná aplikace tady těch 3D kamer je v podstatě jenom ten Hello, no, že se tam přihlásím teda pohledem k sechtu do kamery, ale ukaž mi někoho, kdo to reálně používá pro bezkontaktní ovládání. No to ne, no. To už mě přijde, že jsme tam moc takovým hejterem. Je to jako změr, ale co třeba, jako v Intel to zkouší a v podstatě se snaží určovat směry. Kde se mu to rozhodně povedlo, jsou ultrabooky, že jo. Tam prostě on řekl, hele, tohle to je, takhle bude vypadat ultrabook, ale přitom žádnej nevyráběl. Jenom ano, prostě ano, nastolil podmínky. Ano, ultrabook to je...
To je taková 10 let stará mantra. No, tak ale jako, jo, ale vidíš, už... to je jeden z těch pokusů, kdy Intel jenom teorizuje, jenom dělá nějaký, taky představil nějaký prototyp, hele, takhle to jde vyrobit s našima čipama a můžete dělat takhle tenký notebooky. Tak je, dělejte, můžete jim říkat ultrabooky, protože jsme si na to udělali ochrannou známku, ale jako, chápeš, on vždycky udělá nějaký pokus, chytne se to, nechytne, dobře, no tak udělá jiný. Ale pořád musí inspirovat k tomu, aby měl že nový odbyty. No tak jasně, nevychází to vždycky. No, no mně přijde, že prostě Intel vyrábí teda ty procesory z mého úhlu pohledu, no. A ty mu jdou a všechno ostatní jsou takové jako střelby naprosto úplně někam mimo, protože ani jeden z těch experimentů se prostě nepřitavil nějaký komerční produkt. Jo? Jsou to vždycky na každém IDFku hromada experimentů a takových těch hezkých frází, jak my určujeme směr a máme ty vize, že ty vize tady má těch 1000 firem dalších taky a všichni mají vize, ale prostě produkty nejsou žádný. Jo? No tak třeba i... já bych teď... To teď já si nějak nestrefuji pouze do Intelu, to se teď týká naprosto všech samozřejmě, jo? Že mě už jsem trošku unaven z těch vizí, všichni tady mají vize, ale ty vize už mají 10 let a tak já čekám stále, kdy se ty vize promění v něco hmatatelného. A to, že jedna z těch vizí dobře vyšla, ultrabooky, no tak prostě stenčili notebook, to zase jaksi není nic, čeho by se měl nějak posadit na zadek. Ale tak dobře. Na to by přišel dokoliv ale jiný. Ale uvidíme, co bude příští rok. Bude věc, které se teď říká Aloy a je to teda přilba. A je to teda, nebo přilba jako brýle. Ale jsou zajímavý tím, že se nepřipojují kabelem, že je to kompletní počítač vlastně v tom. Ano, takže ano. To podobně jako Microsoft HoloLens. No, ano, takže co je na tom proboha vizionářského, když tohle vyrobil Microsoft? No, to je to trošku zase jiný, je to víc ta virtuální realita, ale dají se k tomu dávat různý čipy a podobně, a že to bude teda nějaký ten open source, mělo by to být všechno levnější, dostupnější a podobně. Takže je to otevřenější HoloLens. No a co je zajímavé, že Microsoft přímo vystupoval na IDF na tom keynote a zároveň s tím uvedl věc, že Windows 10 budou připraveny právě na virtuální rozšířenou realitu jako obecně, že nebudou ten Windows 10 Holographic Edition, nebo jak se to jmenuje, nebude jenom v HoloLens, ale budete ji moct provozovat i tak, že si k PCčku připojíte třeba HTC Vive, nebo tady tu věc od Intelu, nebo Oculus a podobně a můžeš ve virtuálním prostředí provozovat normální běžný systém Windows. Víš, co si myslím? Mm-hmm. Že tady ta virtuální realita, že to prostě bude bublina, která spleskne úplně stejně jako všechny bubliny předtím. Bude tady pár speciálních dobře udělaných her pro hráče, kteří si koupí tedy nějakou škatuli na hlavu, ale takový ty vize, že budeš v průzkumníka používat nějakým virtuálním prostě. To je takový nesmysl. Nevěřím tomu, klidně se nasadím o pivo. No, to je totiž stejný, to je úplně stejný jako všechny tady ty Leap Motiony, ze kterých jsme se tady posadili na zadek. Ty Leap Motion. Kinect, kdo si dneska vzpomene na Kinect? Jo, Kinect v profesionální sféře, v medicíně, ve hrách, asi v těch třech, že jo. Hraje někdo ještě dneska Kinectový hry? No tak jako Microsoft už přestal dělat na nový Xbox konektor pro Kinect. To je prostě. Tak už to trošku zabil, ale budoucnost je přece v HoloLens, že jo, a v rozšířené realitě. Takže Windows prostě desítky budou připravený na v podstatě ano, v tom na provoz ve virtuálním prostoru, kde budeš si moct ty okýnka klást naprosto kam chceš a bude to všechno báječné, krásné a virtuální. Stejně jako 3D televize. Dobře, budíš. No mně to přijde jako úplně prostě nesmysl. Co se mi líbí spíše, ale na tom IDF byly takový ty zpátky na zem, reálné věci, jako třeba prosazování USB-C, že ano, typu, to je něco no, zpátky na zem, no jasně, tak Intel zase tam vystoupil, vidíš to zase, tlačí zase na to, ať prostě se USB-C jako nahradí. Ano, ale to má nějaký reálný benefit, je to něco, čeho se všichni dožijeme, je to prostě nějaký posun, než nějaká vize, fráze, že prostě virtuální realita, aniž by ty firmy sami o sobě vůbec tušil, jestli je to k něčemu dobrý, protože nikdo neví, jestli je to UX friendly, jestli je to GUI friendly, jestli to UI friendly. Ale jako to, že něco dám do virtuálního prostoru, ještě neznamená, že to lidi budou používat. Ne, nebudou, ale dívej se, virtuální realita si myslím, že ano, teďka ještě pořád, už tady jednou byla ta bublina, někdy na přelomu milénia. Byl tady Second Life před 15 let. Pak tady teďka je to, že už se to dá používat obrazově a pořád to jaksi úplně není ono, a hlavně to strašně velká těžká škatule s drátem. Já si myslím, že přijde ještě třetí vlna, která se potom fakt prosadí a bude to víc ta rozšířená realita, ale fakt si, když nasadí, když jestli vůbec budeš něco nasazovat, ještě možná
možná budou čočky. Ale když něco nasadíš, tak to bude jenom malé subtilní a nebude tě tak obtěžovat. Čili Google Glass, který vážili 100 gramů a taky nikdo nechtěl. No, ale víš co, Google Glass jako se stejně přetavili a jako zase nějaké uplatnění. Když to bude malé, tak to musíš nějak napájet, tak musíš vyrobit nějakou, musí přijít to mimozemšťani, aby ti ukázali tu technologii té baterky. Uvidíme. No, to je, jako já taky nevěřím, že to bude nějaký boom teďka jako rozšířená virtuální realita, že to prostě každý bude chtít mít doma, už jenom proto, kolik to stojí peněz, ale asi to splaskne a mám pocit, že na potřetí, že už by to víc mohlo, že nám to trošku změní ten svět, ale to je jedno. To je teoretizování. Pojďme zpátky k USB-C a k vizi Intelu, že by tím chtěl teda rychle a co nejdřív nahradit klasický jack 3,5 mm pro sluchátka a audio. To už jsme tady jednou rozebírali, tak nějak, ale od té doby uběhla trošku už času a trochu i praxe, protože se nám tady vystřídalo pár telefonů a notebooků s USB-Cčkem, takže jsme hledali ty kabely, zjistili, že ne každý funguje, pak jsme třeba viděli notebook s USB-C, tak člověk si řekne, aha, tak já to tím nabiju, ono to nefunguje, jo, a teďka jsem zjistil, že s tím USB-Cčkem vlastně to v praxi je potom tak, že to není zase takový růžový, že USB-C sice je konektor standardizovaný jediný, ale on může mít v sobě různé, že jo, ty funkce a v praxi potom strašně narážíš, protože jednou do toho můžeš připojit monitor, jednou ne, jednou je to jenom jinak zabalený USB trojka obyčejná, jo, ale potom už je to pichne pravdu, že to je problém toho USB-C jako takového, ale zase diletantství těch výrobců, že jsou naprosto schopní. Ale vem si potom, jaký jsou uživatelé, co jsou schopni udělat, ale vidí jeden stejný konektor a potom vezmou notebookový zdroj a píchnou ho do konektoru pro sluchátka z nějakého rádia. Jako, co se stane? Jo? Musíš mít na všechny tyhle ty případy v podstatě udělané nějaké blbůzdorné řešení, které ti prostě jako neodpálí ten konektor, jako když je to obyčejný výstup na sluchátka. To je stejně jako, že do auta dám brzdy, mně to přijde. Jo? No, jako, dívej se, jako, nebo to, že ty, jako kdybys měl jednu zásuvku na 220 i na 12 V, jakoby, jo? Že tam můžou vznikat různý takovýhle věci, které si člověk uvědomí, až když to jako tohle. To je, nebo to je inženýrský problém. Mně se tady líbilo, když jsme tady měli laptop, už teda nevím jaký, měl tam prostě tři USB typ C, mám taky pocit, a do jakýhokoliv z nich mohl dát prostě ten napájecí USB typ C. A to je ideální, ano, ideální věc. Do každého můžeš dát napájení, z každého můžeš vyvést monitor, každý má prostě naprosto stejnou funkci a všechno. Jako já předpokládám, že jsme před 50 lety vyslali člověka na měsíc, takže dokážeme i tohle. Mně to přijde jako malý inženýrský problém. A jestli oni tvrdí, že to je složitý problém, tak je to jenom jejich neschopnost. Nevěřím tomu, že to je složitý. Prostě ne. Možná jsou hr a udělali to špatně a ty to omluvají něčím, ale no, uvidíme. Nebo může to fungovat. To, že to nedokážou vyrobit, není problém USB typ C, ale to je problém těch výrobců. Tak tam musí dát nové logické obvody. No, ale dívej se, nové logické obvody ti občas neřeší třeba ten výkon, jako, jo? Že budeš mít prostě notebook, který bude mít USB-Cčko a prostě nebude schopný utáhnout, já nevím, 4K monitor, ale koupíš si 4K monitor s USB-Cčkem jako připojením, už takové jsou, jako, že už nic jiného než USB-C kabel se k tomu nedostaneš. Ano. Protože jdou s dobou, jsou moderní, jo. Prdneš to do toho, ono ti to nebude fungovat, jo, a přitom konektory, že pasují. No ne, no tak to je pak problém ze šťávy, no tak monitor ne, musí nahlásit, má málo šťávy, připojím mě jinak, no, to je, takový, já když připojím do Arduina slabou baterku, tak tam bliká dioda, protože má málo šťávy, není problém, no. Ale vůbec jako nejde o tu šťávu, ale prostě o tu kompatibilitu vzájemnou. Ano, ale prostě myslím, že jenom to, že ti to hardwareově k sobě padne, ještě nezaručuje, že to bude ale celé kompatibilní. Myslím, to je úplně problém. To je úplně stejný problém jako s elektrickou sítí. Já když prostě doma zapnu pračku, žehličku, mikrovlnku a všechno ostatní, no tak mi vylítnou pojistky, no protože to je taky jeden tak kabýlku. Tady jde o to, že jo, uživatelé jsou občas prostě blbí a takoví ti, kteří nad tím nepřemýšlí a vidí konektor a zapojí, tak prostě se budou divit, že jim to nefunguje. Teďka máš HDMI konektor, prdneš to tam a prostě se rozsvítí monitor nebo televize, jo. A dáš tam žek sluchátkovej a víš, kam to dát a víš, co to bude dělat. Ano, ale to je stejně, jako kdybych říkal, kdybych měl pračku zapojenou do tří fázu jenom proto, abych nevylítl pojistky, protože jsem blbej, no tak ano. Ale tam nejde jenom o tu energii, že jo, jde o to, aby tam prostě byl i ten přenos jako digitální na to připravený. Což si myslím, že ta propustnost teoretická je taková, že tam protáhnout to všechno. Já si myslím, že toto je teoretický problém. Každý USB-Cčko má, a nevím, kompatibilitu s tím Lightningem nebo takhle, že jo. Tak to máš, jo, pořád.
pořád tam budou nějaké takové, že USB-C nebude jako USB-C, prostě je to jenom hardwareový konektor vždyť. Ano, že jo, vždyť USB-C to je jenom hardware jako konektor, to jaká je technologie zatím, tak to je prostě, to může být různé a do budoucna může být dost matoucí, řekl bych. Inženýrský problém. Ne, ne, ne. Dobrý, hele, že jsme u toho Intelu, tak tady ještě taková novinka, Intel bude vyrábět ARM procesory. Ano, ano. To je možná taky takový signifikantní účtem, jak si blbé náladě dneska, když musím teda hrát toho, který vše kritizuje. Jo, to ano, jako my jsme Intel, my tady máme vizi, jak všichni budou používat naši helmu, ale zároveň teda budeme vyrábět ty ARMy, protože je prostě poptávka po ARMech. No tak on to olec čem svědčí. No tak ono to svědčí o tom, že mu to jaksi nevyšlo s těmi mobilními procesory. Tam, kde prostě to dotoval 2 roky nebo jak a ty Atomy a to, jakože to bude v mobilech a všechno nějak nevyšlo. Ano. Tak teď teda nějak kapituloval a že teda bude vyrábět ty ARMy, ale tam je zase pěkný to, že on má na to technologie, fabriky a kapacity a může nabídnout nejmodernější 10-nanometrovou technologii. Přesně tak. A tím pádem vlastně bude jakoby strašně najednou napřed, jo? A hnedka získal LG jako velkého zákazníka, který od něj bude ty čipy brát, takže... Ano, a já opakuju, prostě je to ten praktický, pragmatický biznis, který má hned nějaký efekt. Není to takový, že vymyslíme teď nějakou vizi, všichni o tom napíšeme, no a za rok vymyslíme nějakou další vizi a za ten další si na ty vize nikdo nespomene. Namísto toho dělíme něco praktického, reálného, co i tomu spotřebiteli, konzumentovi může hned, jak si, je tam ten efekt, no tak LG veme nový procesory, procesor byl třeba lepší, byl úspornější a tak dále, hurá, příští rok to bude v nějakých telefonech, hurá. Lepší než nějaká helma, která v praxi nebude ani za 5 let, protože ten hype bude zase úplně o něčem jiným, budou tvrdit, že už to není VR a IR a MR a kdo ví co, ale bude to něco jiného. Zase já zase něco vyvinou a jako kdyby, víš co, budou inspirovat. Mně přijde, že tam jsou jenom ty laboratoře, který musí vykonávat nějakou činnost, tak někdo ty slepý cesty musí prošlapat, že jo, abys věděl, která je ta správná. Mně přijde, že zatím poslední roky jsou to samé slepé cesty, po kterých nikdo jiný nejde. Ale ještě úplně nakonec ten joule, jo. Nová destička, že jo, s Intelem, Atomem, jako s procesorama, a mají hodně paměti, aby zvládli právě nasazení třeba i na strojové učení, na čidla a podobně, aby to tam prostě všechno lítalo, ano, do robotů a dronů. Takže pro všechny kutily a tak. Bohužel ti kutilové jaksi začínají na těch Arduinech a tady pro tyto počítače nejsou knihovny vůbec kompatibilní. Takže ty si koupíš se super prototypovací stavebnici, ale zjistí, že veškerá dokumentace komunitně na internetu počítá proces úplně jinými procesory. No a on právě jako Intel se dušuje, že k tomu ty knihovny a veškerou dokumentaci připravuje a hlavně jako zdůrazňuje, že proto připravil i knihovny na jeho kameru RealSense. Tak, já ano, tak tady proto je to super, ale... Takže máš právě postavit to robota, dát mu RealSense kameru, tady tuhle tu věc a ono to bude lítat prostorem a nezabloudí to a bude to úplně boží a skvěle. No a jako zase víš co, možná když bychom nějak procitli do toho, jak to Intel myslí a do toho celého jeho ekosystému. Ono by to bylo skvělý, kdyby ten Intel měl pochycený i ten další ekosystém. Já to fakt teď vidím na těch Arduinech, že prostě mám Galileo Edison a tam je opravdu problém v tom, že koupíš nějakou rozšiřující desku a ta prostě není kompatibilní s tím procesorem. Jo? Je tam rozdílný časování, rozdílný frekvence, s tím problém. Jo, takže nakonec si lidi prostě koupí klasický Arduino s Atmelem za pár korun a vyrobí si na tom klidně toho drona. Je to asi 10x levnější a funguje to. Ale jinak je to samozřejmě skvělý. No, to. No, ale minulý týden nebyl jenom o Intelu. Minulý týden rozruch vzbudila mimo jiné zpráva od zaměstnankyň CZ-tyku, které poukázali na jednu věc, o které tak jako bych řekl, že každý tak nějak jako ví, ale je fakt, že si nějak možná nepřipustili ty důsledky. Jde o to, že lidé sdílejí na těch foto, webech a podobně, fotky, které by možná ani neměly. A specialitou je tady české rajče, které má ty podmínky takové, řekněme, benevolentnější, anebo spíš tam nemá nějakou automatickou kontrolu. No a tak nějak se zdá, že může být docela rájem pro pedofilii a podobně. Protože jak tady upozorňují ty dvě dámy, tak to, co se tam dá najít za fotky, je opravdu takové, jako bych řekl,
Až za hranou. Ano. Ale asi řekli jsme rajče, ale ono je to v podstatě domě na jakýkoliv galerie s tím, že rajče patří k těm největším v takové té masovce české, takže holdě tam tím pádem i nejvíce fotografií. Nutno podotknout, že když začnete do podmínek té služby, tak rajče jednoznačně zakazuje sdílení jakýchkoliv vůbec trošičku nahých lidí mladších 18 let, respektive můžete je sdílet, ale v zaheslované galerie. Vůbec byste neměli publikovat veřejně, a když jsem se bavil jaksi s manažerem této služby, tak říkal, že se opravdu snaží to neustále kontrolovat, ale hold při tom obrovském množství něco projde, poněvadž samozřejmě nemají takové automatizované systémy, jako má třeba Google, který tam ty holí zetky odhalí automaticky. Ano. No, tak dochází k tomu, že prostě rodiče jako nechápu, jako že si to vůbec neuvědomují. No, já myslím, že oni si to uvědomí, ale nechápu možná ten potenciál toho zneužití, že oni se chtějí pochlubit těmi svými dětmi u toho bazénku, ale vůbec si neuvědomí, že na to kouká třeba i někdo. No, tam je taky jako ještě věc, že teda nahraje třeba sérii fotek jako z nějaké dovolené, tak fajn, tak tam poletujou hambatý děcka, ale u toho máš počet zhlédnutí, jakoby, jo, vidět. A teď jako tak fotku z dovolené vidí pár desítek jako známých a u nahé tady holčičky je, já nevím, 20 000 zhlédnutí, jako jo. Ano. Tak jako to dává trošku asi nějaký signál, ne, jako že to je, a ty rodiče to asi neví a to asi jim to neví, jedno, to neví, nebo já si to neuvědomují. Já jsem tomu upřímně řečeno taky úplně nějak nenašel ty počty zhlédnutí, takže nevím, kde čerpali, ale ono na druhou stranu, já když teď budu zase hájit ty maminky a tatínky, tak stačí se pět na Facebook. Tam lidi také vlastně sdílejí rodinné fotky a zdaleka ne soukromně. Když si člověk podívá, kolik lidí nahrává fotografii na Facebook zcela veřejně, tak tam taky ledasco projde. A přestože má Facebook ty automatizované systémy, tak myslím si, že některé fotky by, i z toho rečete, by tam jaksi bez problémů prošly, pali, že by je nikdo nenahlásil. No tak jedna věc je nahota taková ta, že od koru těch děcek, já nevím, no asi jako chápu, že se to kontroluje a proč se to kontroluje a jako sám bych tam nic takového nenahrál. Ne. Jsou lidi, kteří si to neuvědomují, nahrajou a je fakt, že když bys takhle nahrál něco, že jo, na Google Drive nebo Microsoft OneDrive a podobně, tak a začal to sdílet, tak ti to okamžitě zablokují ten účet. Ano, v případě OneDrive tam je to naprosto hrůzostrašně přísné, vlastně zdaleka nejpřísnější. Tam, i když byste to nahráli zcela do zcela soukromé složky, tak může vám být účet zablokován. Nicméně po odstranění té fotografie bude zase odblokován. V případě Google vám může být zablokován, že se o mě nikdo nebude bavit. Jo, teď se to stalo jednomu čtenáři, psali jsme o té kauze, tak už o ten účet zcela definitivně přišel. Prostě můžete poslat doporučené dopisy někam do Mountain View, ale bude vám to asi k ničemu. No, to je další věc, kterou si zase neuvědomuju, že třeba příliš důvěřují tady těm cloudovým věcem, zálohou tam věci a jestli si neudržují kopii ještě na vlastním disku, tak se potom můžou hodně divit. No. A to je jako věc, která je fajn na hotinky, no jenom, že ono nejde jenom o to, že jo, ty jako sdílíš fotky a nejenom fotky dneska, jako tady třeba typicky sportovní aplikace teďka přes léto, jo? Každý si trackuje výlety a podobně. No a ty si tady jako budeš trackovat výlet, že chodíš, já nevím, každý ráno nebo každý večer na hodinku někam ven a jezdíš tam a tam a ještě si do toho na Facebook dáš, jaký máš krásný kolo za 120 tisíc, no a jednoho dne tě tam za tím stromem bude čekat nějaký že jo, darebák a bací tě přes záda, jo. Ano, ano. Takže jako to je taky věc, jako nevím, jak dalece toto využívají třeba právě ti darebáci, jo? Třeba typicky zloději a podobně, kteří by se mohli dle sociálních sítí dozvědět, že je někdo na dovolené a barák je prázdnej. Ale jako těch věcí jako je víc, jako co tě tak napadnou, že jo? Jsou to potenciálně rizika, asi nemyslím, že by zrovna čeští zloději byli tak sofistikovaní, že by si vybírali. Je to riziko, ano, mluví se o něm neustále, ale chybí mi tam ty empirické data. Zatím nikdo neprokázal, že někomu vykradli barák sledováním jeho Endomonda nebo Runkeeperu. Nevím, aspoň jako v České republice. Může být, no. Je to možné. Upřímně řečeno, já to taky vlastně sdílím veřejně, takže vím o tom riziku. Ale ještě mě nikdo teda nebacil v lese, ani mě nevykradl můj byt. Jo. Ale samozřejmě je to riziko, které musíte zvážit, zvláště pak, když máte doma nějaký
drahý majetek. Hele, já koukám takhle na novinky ještě z minulého týdne a jako musím ti jako ještě se vrátit k tomu předchozímu tématu, protože ta virtuální realita prostě to hýbe světem, jo. Představ si, že Ubisoft jako tady připravil novou hru tady na základě South Parku, jo. A k tomu ještě připravil prototyp zařízení Nosulus Rift. A to ti prostě, to ti dá do virtuální reality jako i co se týče čichového vnímání. Ano, ano, já si vždycky vzpomenu na nějaký akční střílečky, které se odehrávaly třeba na jatkách někde. Takže by tam třeba smrděla taká filérka. No tady tohle to je jako z prostředí South Parku, kde se prej hodně prdí a tak, aby si to užil. Ano, ano. S těmi pachy, tak prostě si dáš na dost takovou, takovou věc, která ti tam potom, jako musíš si tam dát nějaké ty náplně aromatické a normálně tam vždycky pšoukne, jako když to pšoukne. To je jako, to je fakt fajn. Jako si říkám, tak budeme jako dávat si do té přilby i náplně, jak do tiskárny, jak se budeme dávat tady nějaké takovéhle vůně. Nevím, co je v tom za chemii a jedy, taky jako nevím, jestli bych to chtěl vůbec dýchat z tohohle toho, ale prostě prototyp existuje. Asi zůstane jenom u něj a bude to jenom taková marketingová věc. Ale jo, vidíš to? Virtuální realita? Já si myslím, že tady toto všechno se ujme, ale až opravdu v tom okamžiku, až budeš mít vzadu na hlavě ten USB typ C jako v Matrixu. Jo, tam měli nějaký hnusný konektor, který připomínal Jacka. Budeš mít tam USB typ C a prostě dojde tam signál digitální o tom, že máš cítit ten pšouk a prostě dojde k tomu, že ten elektrický signál jaksi excituje ty konkrétní neurony, který vyšlou signál, že to máš cítit pšouk a nebudeš tím pádem potřebovat žádné toxické náplně vonavé a bude to všechno úžasně skvělý, ale mám takový pocit, typuju, že se toho dočkáme v roce 2673. Jo? Ano. Dobře, píšu si. No a jinak, jo, teď si myslím, že co se týče virtuální reality a toho, že uspěje, jako jo, to už přestaneš pochybovat i ty, protože Minecraft vyšel pro Oculus Rift. Jo. Ano. Jo, takže Minecraft, který tady v podstatě zrodil všechny ty youtubery a tak, jo, a tady úplně celá generace ale na tom prostě taky, když říkáš ten Minecraft, jo, jako přijde, tak že teď prostě ty kostky už budeš se tak jako dívat. Jako já si právě říkám, tak jestli už není trošku pozdě, že ten Minecraft taky už mám pocit, že je trošku zatím s tím hypem. Jo, že to ale on furt funguje. Opravdu, mám pocit, jo, že když jsem otevřel YouTube, tak rok naspět ještě YouTube bylo samý Minecraft. A teď už mám pocit, že tam až ale on tam tolik Minecraftu není, ale ty lidi pořád hrají. Je to něco jako Lego třeba, jako, jo, tak jasně, když to bylo nový nebo tak, jako tak jo, ale pořád to drží, pořád si s tím děcka hrajou, pořád to funguje, pořád se to hraje a tady jako si myslím, že zrovna tohle to je taková hra, jako taková efektní jako na tu virtuální realitu. Sice jako se tam musíš pohybovat jako po velkých plochách, takže jako sedíš a tím pádem se nehýbeš, no ale na takové to rozlížení po krajině a tak jako tu orientaci v prostoru by to mohlo být dobrý, no. Uvidíme, no. Každopádně Minecraft jako takový už jako neoficiálně ve virtuální realitě fungoval, ale to byla jako taková nějaká neoficiální odvození, na teď je to tedy oficiální podpora plné té hry. Takže to je jednoznačně budoucnost člověče. No, nesporně. No, ale možná bychom to mohli tentokrát už ukončit, jo? Protože to nejdůležitější jsme probrali. No a měli bychom si jako ujasnit teda jako co teda, jak vidíme tu budoucnost, jako třeba tak jako týden dopředu, když už ne teda ty roky a podobně. A co tam vidíš, člověče? Jako na základě empirických dat, které teda zjevně máme už posledních několik let, bych si skoro tipnul, že možná bude další týden, že? Uvidíme, jestli budeš mít pravdu za týden v neděli. Ano. Dobrý den, my už vás tady opět po měsíci vítáme s Kubou. A s Jirkou. A s novým počítačem, takovým letním číslem, vymodřeným. Místy lehce odlehčeným, ale ano, ano, ano. Jak jsme dělali takovou rekapitulaci, tak jsme přišli na to, že jsme to tentokrát vzali trošku lehčeji. Místo kondenzátorů a frekvencí jsme zabřeli do takových trošku lehčích témat, ale já si myslím, že to neuškodí. Občas. Já si myslím, že možná najdete lehký závad lifestyle, ale pouze velmi, velmi lehce. Ano, musíme říct, že hned další číslo bude opět tvrdě počítačové. Extrémně technické. Ano. Tak, to hlavní, na co jsme se zaměřili, jak
ty jsi tady použil tu analogii s hradem, počítače hrad, ke kterému občas musíš pustit škodnou, mi se to strašně líbilo, tak to teďka ukradnu. Celé to téma je v podstatě o tom, jak ochránit to, co chceš ochránit a umožnit ostatním, aby v nějaké míře používali tvůj stroj. Přesně tak, protože často musíme pustit ke svému počítači další lidi, ať už návštěvu třeba plácnu nebo děti. A i ze svých zkušeností, ze svého okolí vím, že lidé neradí nebo nevědí nebo nechtějí používat uživatelské účty a nevědí v podstatě, co s tím můžou dělat, jak můžou ty účty omezit, co jim můžou dovolit a nemůžou dovolit. Takže důsledek je ten, že většina lidí má jeden administrátorský samozřejmě účet, který používají naprosto všichni a potom je v tom velký galimatiáš a častá přeinstalace, protože to prostě někdo zhodí. Přesně tak. A nebo smaže něco, co máš staženého, přeháže ti fotky omylem, to tam různé další zapeklitosti, ke kterým se může dostat. Přesně Divím tak. se, že strašně moc, že lidi téměř nevyužívají systému hosta. Můžeš mít vyložený hostovský účet, který potom, co se odhlásíš, tak úplně všechno zapomene. Jasně. To je vyložený přístup k těm systémovým programům a těm programům, kterým to povolíš při instalaci. Tuším, že to tam nějak jde zapnout. Já to teda znám, bylo hodně z macOS 10, kde mám na počítači účet hosta. Můžu rychle prostě přihlásit úplně anonymně do prohlížeče do všeho. Ano. Ať si ten, co potřebuje, si dělá, co chce a jakmile se odhlásí, tak je vše zapomenu. Ono většinou stačí opravdu ten přístup k tomu prohlížeči, když někdo potřebuje mrknout na mail a podobně a je opravdu nesmysl ho pouštět do svého systému, kde máš spoustu svých osobních věcí. Tak, tak. A přitom to nastavení je jednoduché, jak je tady napsáno v tom článku. My jsme to vzali ještě z druhého pohledu a sice pohledu výchovného a to, jak vlastně kontrolovat děti, co dělají na počítači, nějakým způsobem, neříkám rovnou omezit, ale korigovat jejich čas strávený u počítače a to, čemu se vlastně na počítači věnují. Tak, tak. Vím, že já teda z toho mobilního pohledu vím, že podobné věci fungují i na mobilních telefonech, byť si tam myslím, že na telefonu omezovat nějakou funkčnost, asi o nějaké aplikace, ale třeba tablet. Vím, že menší děti dostávají tablety, kde se vyloženě dá časově omezit, jak dlouho můžou danou hru hrát, než jim to prostě zařve game over a jasně, prostě jasně. Běž na písek. Ono to potom jde nějakým způsobem korigovat i na straně Wi-Fi routeru, na co jsme se taky podívali. Dnešní routery ve většině případů už nabízí nějaký filtr, ať už jednoduchý URL filtr, nebo nějaké inteligentnější, pokročilejší filtry, kde opravdu zadáte jenom vyvarovat se gamblingu, sexu a dalších. A Facebooku, to jsou ty tři největší zla na internetu. takže tohle to všechno už umí, takže jednoduše, nebojte se to, vyzkoušejte, co to nabízí a opravdu můžete si ve své síti trošku pohrát a nastavit různá pravidla. My dva to ještě nějak neznáme, protože jsme pány své domácnosti. A jestli to uvidí má milá, nebude souhlasit, ale budíš, jsem pán. Ale nebudeš tvojí milou snad nebudeš omezovat. Ne, ale jako ty říká pánem domácnosti, mám dom, že ona je paní domácnosti a já tohle, ale to tady nebude zabíjet do podrobnosti. Vedeme zase na něco počítačového, Windows 10, výroční update, my jsme to tak přiložili, poměrně velký balíček novinek, které dostali Windows 10 ke svému jednoletému výročí. Ano, ano, zhrnuli jsme to na 4 stránkách, mě docela překvapilo, jakou negativní vlnu stále jednak mají samotné Windows 10 a v podstatě i ten výroční update, kdykoliv se o tom psalo třeba naživě nebo byl nějaký odkaz na Facebooku, tak je pod tím opravdu velký hate flame a úplně tomu nerozumím. Myslím si, že to způsobno tím, jak vehementně Microsoft tlačil desítky, jak nutil instalace a i spousta přátel mi říkalo, že se ráno probudilo a mělo desítky, což jako se fakt nedělá. To je hodně zlé. I když jako osobně myslím, že jsou jako dobré desítky, já jsem si na ně zvykl, rozhodně ve srovnání s 8.1 je tam pokrok a tady u tohoto updateu je vidět, že ty změny už jsou nějaké ucelené.
Jo, tak jak vlastně v průběhu toho roku vždycky něco vzniklo, vždycky byla nějaká změna a bylo tak jako vytržené, tak tyhle ty všechny změny už jsou, dávají nějaký smysl, je to opravdu balík změn, který posouvá ten systém zase někam dál. Jo, ubylo spoustu nastavení v ovládacích panelech, ke kterým se normální člověk v podstatě nemohl dostat, pokud neuměl to vyhledávání přes nabídku start, a přibyli do toho moderní UI nastavení. Ano, je to tak, můžu říct za sebe, teďka v podstatě jsem se setkal s více počítačema, kde ten update nějak probíhá a vždycky, když sednu k tomu ještě neupdatovanému před anniversary update, tak tam už hledám podvědomě věci, na které jsem si v tom updateu zvykl. Jo, a to si myslím, že je fakt takový důkaz toho, že ten update se jako nějakým způsobem povedl, že ty změny jsou pozitivní. Jo, mně se líbí to, že hlavně v nastavení k těm jednotlivým položkám, dřív byly jenom textové, tak k ním přibyly malé ikonky, což zní jako hloupost, ale v důsledku to udělá strašně neuvěřitelně, usnadňuje orientaci prostě v tom menu, kdy fakt jako čistý textové pole, ne. No, nebo dřív bylo vlastně vyhledávací pole vpravo nahoře, jo, v tom nastavení, a teďka ho posunuli doleva na ty položky, kde ho vidíš opravdu na první dobrou, jo. Jsou to drobnosti, ale dává to smysl. Tak. Takže desítky se v zásadě povedly, Edge dostal doplňky konečně, byť teda moc nefungujou. Vím, že se musí, vlézt do About Flex a tam povolit dev režim a pak ty doplňky můžeš hrnout. Není jich mnoho a konkrétně s Edgem jsem měl na slabším počítači trošku problémy, třeba při používání takových těch kreslících funkcí, které jsou ještě takové jako jednoduché, a upřímně nevím, jestli to až tak moc lidi použijí, ale tam je vidět, že ještě nějaký vývoj chce prohlížeč postupně. Tak je to teprve rok venku. Myslím, že je ohromná ostuda, že tohle neumí prostě od day one. Ale dobře. A druhá velká ostuda je, že Windows 10 Mobile se ani tady toho výročního updateu nedočkali a ještě stále čekáme aktuálně. Teďka je úterý 16. a ještě pořád není venku, takže... No, uvidíme. Dobře, uvidíme, jak to s tou mobilní platformou dopadne. Já doufám, že dobře, protože by byla škoda, kdybychom skončili jenom u Androidu a iOS, bylo by to takové smutné. Vždycky jsem byl optimista, ale mám dojem, že prostě... Tvůj optimismus klesá. Můj optimismus klesá na takovou úroveň, že mám dojem, že teďka už i sám Microsoft zchytl lopatu a... Kope. Myslíš? Byla by to velká škoda. Byla. Typicky konečně počítačové téma AMD Polaris, podrobné informace o opravdu nadřeň, jsem chtěl říct, na jádro, co přináší nová generace grafik od AMD, jak si vede, co přináší a podobně. Zajímavý článek, rozhodně stojí za přečtení. Tak, skočíme na testy. My vždycky v srpnu tradičně děláme velký test notebooků pro studenty. Vždycky jsme dělávali 15,6 palcové notebooky. Teď jsme si řekli, že studenti možná chtějí i něco mobilnějšího, takže jsme tam zahrnuli i pěkné 13,3. Aktuální modely, které jsou na trhu, spousta naměřených informací, změřených času, změřených výkonů, ohromná tabulka a jako vždy Tesla v kompiutru, kde to probereme s Tondou. Tak. Druhý test, přiznám se, že si nepamatuju, o čem je. A NASky, ano. NASky, opět další věc, která teďka frčí, je to vidět i na prodejích, jak máme informace, tak prostě dvoudiskové NASky teďka v prodejnosti trhají rekordy, není se čemu divit. Lidi mají doma spoustu zařízení, notebooky, počítače, tablety, telefony, a přenášet si to nějak na fleškách nebo sdílet je nesmysl, takže síťovou NASku pěkně doprostřed, do obyváčku, přímo k televizi, a všichni mají data. A problém je vyřešen. Jak se zálohováním, tak šerováním nějakého obsahu. Což mi připomíná, v příštím kompiutru bude téma zálohování, kde se k NASkám vrátíme a ještě to trošku probereme ze všech stran. Kubo, skočíme na tvoje oblíbené téma, které jsi tento měsíc opravdu užil. No, asi jo. Ať to uděláme trošku zábavnější. No, já jsem se vrhl, no takhle my jsme přemýšleli, co by se dalo ještě v tom mobilním světě proprat. A napadly nás mobilní seznamky, což je věc, která ve světě neuvěřitelně letí. Ty aplikace mají ohromnou popularitu, miliony a miliony stažení. Tak jsem se podíval, jak se seznamuje přes mobilní telefon čistě. První překvapení, těch služeb je neuvěřitelné množství. Bohužel ne tolik služeb je populárních u nás. Mm-hmm. Můžeš najít nějakou zahraniční seznamku, takzvaně pro náročné, kde se platí nějaký měsíční příspěvek a pak v momentě, kdy ti dokáže všechny dvě zaregistrované ženy v celé republice,
tak v podstatě končíš. Ale jako těch služeb je neuvěřitelně moc. Překvapilo mě, kolik jsou lidi ochotní toho na sebe prásknout. Vím, že úplně prázdný profil, kde je prostě muž 29 let, zájmy počítačová bezpečnost, Brno, tak nikoho moc neosloví, ještě když tam nedáš fotku. Ano, ano. Ale potom jako našel jsem, jak jsem to tak jako procházel, tak jsem našel slečnu, která měla vyplněná kompletní adresu bydliště, kdy bývá doma. A neuvěřitelně podrobný výčet všech sexuálních dovedností, což mi připadá jako druhý extrém, jak na sebe prásknout zase úplně všechno. Vzesměs ty mobilní seznamky fungují tak, že si založíš účet a pak si vybíráš potenciálního partnera jako housku na krámě. Tinder to dovedl k naprosté dokonalosti, kdy prostě palcem odstřeluješ nebo lajkuješ a můžeš takhle sedět hodinku, dvě a prostě vybírat si, kdo by se ti líbil. Dobře, můžeme to rozvést. Pak to funguje tak, že ten protějšek dělá to tež a pak se mečují ty lajky, řekněme. A ty vidíš zpětně informaci, kdo lajknul tebe, koho zlajknul ty a nějak se spojí. Tyhle informace nevidíš. Záleží na tom, jestli máš tu. Když si zaplatíš třeba Tinder VIP, tak máš lepší přístup k informacím, můžeš změnit poslední hodnocení, když omylem odstřelíš nějakou fakt kočku, tak to můžeš vrátit zpátky a dát ty ten like. Podobně to funguje u Badu, ta aplikace byla taková trošku podivná ty první roky, pamatuješ si, určitě chodili na Facebooku, každopádně jsi měl pozvánku od někoho. V podstatě kompletně skopírovali Tinder tím systémem, až na ten pohyb toho palce, tam fakt jako mačkáš křížeček nebo srdíčko. A funguje to stejně, včetně VIP členství. U Badu je rozdíl v tom, že tam může žena na lovu oslovit muže. Zatímco muži oslovat ženy nemůžou, pokud nemají ten vzájemný meč. Ano. Takže tak, je tam spoustu bodíků, které můžeš sbírat za nějakou aktivitu a vesměs všechny ty záležitosti fungují na geolokačních službách, což je přesně ten benefit vůči klasické webové seznamce. Ty tam máš filtr a tady se ti opravdu ukáže, chci ženy od do v tomto okruhu. 20 km. 20 km ode mě. Pěšky. Jo, nebo dojel na kole. Ano. Rozumím. Takže tak. Je to, když se do toho člověk trošku zabředne, dojde na to, že tohle je úplně svět sám pro sebe. A protože jsem strašně dlouho neměl rande, jakože bych pozval a poznával někoho nového, tak jsem byl překvapený, co všechno se tam dá najít. Jak vyloženě specializované záležitosti tam jsou. To je zajímavé, že jsi řekl, co všechno a ne kdo všechno, ale v pohodě. No, myslím, že na některé věci se spíš hodí, jako co to je, než kdo to je. Takže pokud se člověk chce seznámit prostě se 140 cm trpaslicí s rezavýma vlasama a plnovousem, tak není problém. Jako najdeš ji, když ji budeš chtít. Ano. Vidím, že jsi opravdu bavil při tvorbě tohoto tématu. Jo, jednoznačně. Potom mě zajímá, kam se tohle bude vyvíjet dál. Přemýšlel jsem potom, ještě když jsem to napsal, tak v hlavě spoustu myšlenek, jakým způsobem se to bude dát spojit třeba s VR. Mm. To si myslím, že by taky mohl být dobrý směr, kam tohle posunout. Jako vyloženě povídání si, nějaký chat přímo ve VR brýlích, nevím, jakým způsobem by se to pak jako realizovalo, přednost toho obrazu, jako jo, máš na hlavě VR brýle, tak tě nemůžou snímat s VR brýlema, takže si možná nějakýho avatara, který si bude povídat s druhým avatarem, těžko říct. Ale rozhodně je to jenom otázka času, si myslím. Asi jo. A nakonec to skončí jak v Demolition Manovi, protože jenom ten virtuální sex s tou helmou a listvo vyhyne. Tak a tímhle optimistickým výkřikem můžeme uzavřít mobilní téma a pustit se, co jsme to měli, to poslední, cenovou džungli. Velice ve stručnosti už jenom cenová džungle, nákup fotoaparátu, nějaké novinky jsou na trhu, takže jsme to opět probrali, na co si dávat pozor, podle čeho vybírat, že se nesoustředit jenom na megapixely a podobně. Tato poučka platí roky rokoucí. Mm-hmm. Já jsem viděl teďka nové objektivy, co uvedl Canon, nebo jeden objektiv, co uvedl Canon, a zase jsem zaplakal, že to moc bych ho chtěl, ale to takový prach je strašný. Mm-hmm. Je to tak. A ještě jsem tady zahlédl zajímavou věc, reportáž z Masters of Rock, kam se vydal Lubomír Vlček, který nám dělá reflektor.
A ten se podíval, co vlastně mají počítače na starosti na takovém velkém koncertě. O co se starají, jak fungují, jak řídí světla, jak se zaznamenává obraz a podobně. Takže zase spousta zajímavých technických informací, zase z trošku jiného pohledu. Vidíš to. Tak. Tak na to se půjdu hnedka podívat. Podívej se, přečti si to, tebe to určitě bude zajímat. A spousta informací ve 148 stránkách za 59 korun na stáncích. Tak jo, mějte se hezky. Ahoj. Nashledanou.